Tady ještě, říkám, je 8. března a medvěd, jak už krásně leze, už tady. A to už jsem tady byl minulý týden, jo, což bylo 1. března, nebo tak nějak na přelomu února března. Před týdnem a už ho bylo taky vidět, ale byly jenom také jehličky ze země, no, takže teprve to začíná. Tady taky. Krásně začíná medvíňáček. Tady je další. Tady jsem další, tady vidím, že je tež další, no to jsem všechno minulý rok, tam vidím, že je tež další, jsem minulý rok tady všechno pracně přesazoval.